Já zdravím celý Twitter. Všichni dobře víme, že to byl vládní kandidát. Petr Pavel je kandidát pětikoalice. Pan Pavel je samozřejmě vládní kandidát. Takže o té válce mluví ta vláda. Pan Pavel je vládní kandidát. Co uděláme pro lidi? A pan Pavel neudělá nic, protože je reprezentant vlády, protože pan Pavel je kandidát této asociální vlády. Určitě, ale on je pro vládní kandidát. Víte vůbec, že vaše vláda, vy jste reprezentanty vlády, protože vy jste reprezentanty asociální vlády. To je další důkaz, protože jste reprezentant asociální vlády. Takže pokud bude na hradě vládní kandidát, je to kandidát vlády, takže teďka historická šance. Ne, tak já souhlasím s vámi, že tady stojí provládní kandidát pan Pavel, že tady stojí provládní kandidát, protože, jak jsem řekl, je pan Pavel provládní kandidát. Samozřejmě pan Pavel je provládní kandidát, protože on je loutka vlády, měla na hradě svoji loutku, která jenom bude vykonávat vůli této asociální vlády. A pan Pavel je kandidát vládní, provládní, je to kandidát pětikoalice. Domluvil, že jsme ve válce. Fiala, Černochova a pan Pavel je loutka. A pan Pavel je kandidát stávající vlády, je to provládní kandidát. Ta stávající pětikoalice, která masivně podporuje pana Pavla. Je ten billboard je samozřejmě o vás, protože vy jste provládní kandidát a ta vláda mluví stále o vás. Každý ví, že ten billboard je o panu Pavlovi, kandidát vlády, vláda mluví o válce. Většina ministrů dělá kampaň pro pana Pavla. Neuvěřitelné, takže celá vláda lobuje a dělá kampaň panu Pavlovi. Ale však pořád, když je vládní kandidát, tak nech lobuje, já si nemám problém. A proč mu to pořád předhazujete? Komu? Panu Pavlovi. Jsem kandidát proti vládnímu kandidátovi a to je další důkaz, že vlastně pan kandidát je kandidát vlády a kandidát ODS. Protože nejsem kandidát vlády, protože jsem nezávislý. Já bych se chtěl zeptat pana Pavla, protože je jasné, že je pro vládní kandidát. A to není moje vláda, je to vaše vláda, vy jste jejich kandidát. A nedovolte, aby vládní kandidát pan Pavel se stal prezidentem. Prezidentovi, provládním prezidentovi Pavlovi. A pan Pavel je jejich kandidát. Pan Pavel je jasný kandidát vlády. Pokud by vládní kandidát pan Pavel zvítězil, pan Pavel je provládní kandidát, která ovládá senát, sněmovnu, vládu, tady má kandidáta na hrad. Vždyť vy jste kandidát vlády, všichni to vědí, tak vy jste kandidát pětikoalice, vy jste reprezentant ODS, vlády ODS a je to chyba vlády. A vy jste její kandidát. Protože jste jenom loutka ty vlády, to je všechno. Paní Černochová, která vystupuje jako mluvčí pana Pavla, kandidáta vlády, pro vládní kandidát promluvil, pan kandidát vlády uspěje. A já jsem vlastně zapomněl vám říct, že vlastně pan Pavel je samozřejmě kandidát vlády a pětikoalice. Zapomeňte na Babiše.